Zdravím, já jsem Fotřík Mirek a tohle je rekonstrukce našeho domu. Tak se pojďte podívat. Pro rekonstrukci jsme se rozhodli z důvodu toho, že v oblasti, kde jsme chtěli bydlet, nebyly k dispozici volné pozemky anebo úplně neodpovídaly našim požadavkům. Rekonstrukci jsme zařadili jako jeden z našich hlavních projektů pro letošní rok. Kromě výchovy dětí, chození do práce, udržování vztahů, domácích prací a jiného. A protože nejsem úplně manuálně levej, tak jsem se rozhodl, že některé věci na domě si udělám sám. Hlavně jsme si vybrali asi nejhorší dobu na rekonstrukci. Všechno je drahý. Nebo to není k dostání vůbec. Rozpočet není nafukovací. A babicová rada, že když něco nemám, tak tam nemám dávat nic, mi moc na stavbě nepomůže. Samozřejmě se o své počínání podělím a vy aspoň uvidíte, že i absolutní amatér jako já toho v dnešní době s pomocí internetu dokáže udělat opravdu dost sám a tím třeba i ušetřit. Hlavně uvidíte blbosti, které nemáte dělat a budete se jim moc vyhnout. Takže určitě dejte odebírat, ať vidíte, jak se dílo daří a uvidíme se příště.